Cappuccino, možná ještě populárnější nápoj než espresso. A možná i proto je obtížnější si objednat, respektive dostat správně připravené cappuccino. A my si ukážeme, jakým způsobem by se správně cappuccino připravovat mohlo, mělo. Připravíme si teda dvě espressa do cappuccinový šálku. Opět rozdistribujeme kávu v páce, pomocí tempru tlačíme silou 20 kg. Očistíme páku, propláchneme hlavu. A extrahujeme dvě espressa do kapučinových šálků. V mezičase, co připravujeme espresso, si můžeme už začít připravovat mléko. Do nerezové kombičky nalijeme naše vychlazené plnotučné mléko. Rozstřípneme trysku. V mezičase zastavíme extrakci espressa na 27 vteřinách. Po našlahání i hned v trysku očistíme, znovu prostříkneme. Máme našlahanou mléčnou pěnu na dvě porce cappuccina. Můžeme ověřit teploměrem, zda je teplota mléčné pěny správná, 60 až 65 stupňů Celsia. Já doporučuji mít druhého pomocníka, druhou konvičku, protože tam si přeliju v podstatě mléčnou pěnu na to druhé cappuccino. A z té první konvičky nalévám mléčnou pěnu do našeho prvního kapučína. Neustále mícháme, přelijeme mléčnou pěnu. Druhý šálek. A opět nalijeme mléčnou pěnu do našeho připraveného espressa. Máme hotová dvě cappuccina. Cappuccino se po takovéto přípravě dá i hned konzumovat. Nemáte si spálit rty, má být krásné, krémové, vláčné, má tam být výrazná kávová chuť. Myslím si, že to snese ty nejlepší měřítka.